Já nevím ani, čím mám dneska začít, protože je toho tolik, co bych vám chtěla říct, ukázat, rozbalit a tak dále. Já jsem teďka byla 14 dní nemocná, ještě pořád ňuhňám a mám takovou tu zadní rýmu, to vždycky mám úplně u každé nemoci, jako na konci. S tím, že byla 14 dní nemocná i Ester a pořád chrmlá, takže úplně skvělý dny teďka máme doma, proto jsem ani netočila nic takového a přitom jsem se tak tady na tohle těšila, zrovna tady na to období natáčení. Já dneska, jak tady sedím, tak budu natáčet snad 3 videa, uvidím ale, jak na tom bude můj hlas a všechno. Dneska bych se chtěla vrátit ještě trošku k létu, potom bych chtěla tady dát něco rozbalit, jak už jsem říkala, a asi nějaký filmy. O světoknihy jsem taky ještě natáčela, ale to tady v tomhle videu nebude, až v tom dalším. Aspoň si máte na co těšit. A teď jsem si i vzpomněla na něco ohledně databázy knih, že jsem chtěla vykládat, takže tím asi začnu. Databáze knih je jedna z mých jako takových hodně oblíbených platform, stránek, které navštěvuju. Já jsem o ní nevěděla, snad je tomu tak 4-5 let zpátky, co jsem si to zakládala. Já se teďka nejsem 100% jistá, ale tam je samozřejmě datum založení a je to skutečné založení, já jsem tam vlastně ten rok nasázela úplně všechny knížky, které jsem kdy přečetla. Takže i v těch statistikách mám vlastně za ten první rok úplně nejvíc knížek, ale to vůbec neodpovídá tomu množství, co jsem přečetla. Já jsem se snažila to potom i rozředit podle těch letech, podle roku, který jsem to přečetla, ale samozřejmě jsem u všeho nevěděla. No a tady vlastně teda jako jsem začala hodnotit knížky, potom jsem teda začala přidávat i nějaký komentáře. Jednou jsem se tam dostala do takové patálie v diskuzích, kdy jsem se na něco ptala ohledně tam mají čtenářskou výzvu, kterou jsem vždycky chtěla strašně plnit a splnila jsem jenom jeden rok a jinak mi tam vždycky třeba to uteklo o 2 nebo 1 knížku. Teďka mi tam zbývá 1 knížka a je to knížka, která má na obálce srdíčko a já prostě nic takového snad nemám, no, takže no, nevím, jestli je to neskusím nějak podvést, že bych třeba to dala jako romantická knížka, protože těch taky moc nečtu, ale nechci podvádět, no, takže tam budu mít asi prostě tu výzvu nedokončenou. No a jak jsem teda zmínila, tak jsem psala komentáře, dřív jsem psala takový jako první dojmy, pak jsem ale začala dělat spíš to, že jsem napsala recenzi, já tomu nechci říkat recenzi, ale napsala jsem jakýsi hodnocení, moje právě dojmy o knížce na Instagram a to jsem pak překopírovala na databázi knih s tím, že jsem to ale trošičku upravovala, protože na Instagramu se většinou tak ještě něco ptám nebo víc o té knížce mluvím, o čem vůbec je. A to si kolikrát říkám, že na to v databázi knih dávat nemusím, protože vlastně ta anotace tam je. Jediný co, tak když třeba se mně zdá, že ta anotace je až moc podrobná, tak napíšu do komentáře, je lepší si tu anotaci dopředu moc nečíst. A o čem to zhruba třeba je. Jo? A to je tak jako asi všechno tady k tomu. No a já vlastně tady za poslední rok a něco, teďka nevím, no už vlastně budou, myslím, za 2 roky, co jsem začala poslouchat audioknížky a vždycky, když jsem teda měla nějaký komentář ke knížce, která nebyla jako fyzicky, ale byla to audiokniha, nebo teda jako byla to na poslech knížka, tak jsem napsala úplně jako první slovo s hvězdičkou audiokniha a vlastně napsala jsem, jak se mi ta knížka líbí a ke konci vždycky i zhodnocení vlastně zpracování audioknížky, jestli bych ji doporučila nebo ne. Teďka vlastně poslední moje recenze na audioknížku, kterou jsem tam dávala, já to radši najdu, abych to nespletla, protože to by byla veliká škoda. Tak byla, jo, na psa Baskervilleho. Já jsem tam vlastně tehdy napsala, že tu knížku mám ráda, že je to můj oblíbený příběh a protože už jako v tom bylo hodně řečeno, protože to je knížka hodně stará, že jo, tak jsem tam spíš mluvila o audioknížce a že mě úplně těší, že to bylo takhle zpracovaný a tak dále, tak dále. Vy víte, jak se mi to dílo hrozně líbilo, takže jsem to musela dát vidět i na té databázi knih. A přišla mě zpráva od nejmenované osoby, nebudu tady říkat, kdo to je, protože já jsem to teda řekla na nějakým streamu, ale tady jako vyhlásit takhle, to mě přijde blbý. Dobrý den, Petro. Nevím, co mám říct na váš komentář u knihy Pes Baskervilleský. Komentujete knihu nebo zpracování na audio? V nápovědě máme napsané, cituji, do záložky komentáře v detailu knihy patří uživatelův vlastní názor na již přečtenou knihu. Na váš příspěvek reagují na základě upozornění uživatelů DK. Takže
mě někdo nahlásil. Vtipný. Navrhuji ho smazat. Mazat vám ho nebudu, ale prosím vás, držte se zásad tohoto webu. Jsme pořád stránky o knihách, e-knihách a ne o audiu. A doufám, že ještě dlouho budeme. Moderátor. Tak jsem napsala, že se teda jako omlouvám a že ten komentář tedy nějak upravím. Pak jsem šla právě ho upravit a zjistila jsem, že ten komentář tam není. A hnedka asi třetí komentář v tu dobu byl také o audioknížce. A nebyl to jediný komentář. A když jsem šla na ty moje další komentáře o audioknížkách, tak taky tam bylo vícero takhle komentářů. A tady tohle prostě někomu vadilo. Já se ptám, proč má tohle někdo zapotřebí? Proč? Já beru audioknížku úplně stejnohodnotně jako normální knihu. Beru to tak, že jsem ji opravdu přečetla, protože jsem věnovala tomu ten čas, že jsem to poslouchala. A i když u toho něco dělám, tak opravdu to poslouchám a vnímám a je to další forma zpracování. Nevím, jako kdybych tam mluvila o filmu, tak neřeknu, jako, ale no. Každopádně jsem si potom všimla, protože když vlastně dáte na databázi knih takový ten zvoneček, tak tam máte, kdo třeba hodnotí tu knížku, o které jste už mluvili vy, anebo tady máte ostatní. Většinou je tam vlastně, že třeba vás někdo ohodnotil palcem jako za komentář, nebo že si vás někdo přidal do přátel, nebo že třeba knížku, kterou si chcete koupit, tak i nějaký nový inzerát a tak dále. A tam jsem právě zjistila, že ten můj komentář byl přesunut do diskuzí. Takže vlastně nezmizel, on ho teda nesmazal, ale přesunul. To už mi ale nenapsal. A já jsem vlastně mu psala, tomu panu moderátorovi, ještě s tím, že ten komentář tam není a přitom vlastně v těch komentářích se strašně omlouvám, už jsem asi pětkrát řekla komentář, ale v těch komentářích jsou další hodnocení knihy, audioknihy. A na to už mi nebylo vůbec odepsáno. Musím říct, že intenzita návštěvnosti z mé strany na databázi knih od té doby klesla, protože se mi to malinko zprotivilo. No, to je asi všechno, co bych tomu řekla. Doufám, že to nebylo moc matečný, protože se teprve rozjíždím. A udala jsem si tady čaj, který si za chvilku musím vydat pytlíček Hermánkovej. Tak doufám, že se mi trošičku uvolní nos. Nicméně můžete mě napsat, jestli máte taky nějakou takovou zkušenost za databázi knih a co si o tom myslíte, protože já si myslím, že komentáře a audiokniha tam taky patří. A hlavně mě vadí, že už mě nepřišel další nějaká zpětná vazba. Myslím si, že moderátor by měl fungovat tak, že dál ještě jako diskutuje s tím člověkem. Nejenom, že oznámí. Nevím, no. Opravdu mě zajímá, co si o tom myslíte vy. Já jsem si doma musela už udělat i takovej seznámek, protože, jak tady říkám, ty filmy a takhle a už nemám tak ty samostatný videa, tak mě třeba i unikalo něco, co jsem už viděla, nenapsala jsem si to, tak jsem na to zkrátka dobře zapomněla. Takže už to mám sepsaný a i to, co nechci zapomenout říct, takže jsem chtěla říct, že u nás v létě byli na návštěvě kluci, moc jsme si to užili. Ano, takováhle informace třeba by pro vás neměla, nebo neměla bych vám to třeba ani říkat a neměli byste to třeba ani vědět, ale podlahy, kdyby jsem se opila. Nebyla jsem úplně jako ožrala, že bych ležela pod stolem, to tady byly jiné či adepti, ale byla jsem fakt jako v takové té bujaré náladě a bylo to taky jako příjemný, protože mě nebylo druhý den nějak extra špatně, malinko jo, ale jakože jsem se fakt uvolnila. Jako já totiž už fakt jako dlouho nepiju. A teďka jsem měla tvrdý alkohol, ale míchaný, protože panáky já už prostě bych nezvládla. Ale bylo to zajímavý. bylo to zajímavý večer, takže klukům musím ještě moc poděkovat, že tady byli. Jenom jsem takhle vás chtěla, kluci, pozdravit a doufám, že se uvidíme co nejdřív znovu. K létu se váže ještě jedna věc, že jsem tady měla zase na velké návštěvě mojí neteř se sestřenicí. A byli jsme v lesích, jeli jsme na jeden výlet, na který jsme nakonec nedojeli. A já teď mám takový krátkej sestřih, takže vám to semka asi dám, jo, že jsme jeli na nějaký výlet a tak. Tak teď budete mít zase nějaký trošičku jinečí záběry, než jenom mě. Tada! Takže my vyrážíme na výlet. Michali, kam že teďka jdeme? Zvíceninu hradu Velešov. Je to teda první zastávka našeho výletu, potom ještě pojedeme na jeden hrad a máme v plánu stavět domečky tady v lesíku, že? Jo. Jo. Tak jsem zvědavá, co se nám povede. Můžeme vyšlápit takovou cestičku uší.
Táta se jde tamhle podívat. Teďka si dáme jenom přestávku na pití, protože to bylo všechno jenom do kopce. Co? Hačičko. Jablíčko? Jablíčko? Jo. Tak vytáhni jablíčko. Co? Tak nějaký malý. Ano. Takže to potom jsou schody, holky zde teda jabko. To máme ze zahrádky letní jablíčka, že? Tam jsou ostružiny. Jo, a ostružiny jsou po cestě. Úplně po celé cestě jsem se dívala, že tam je spoustu ostružin, takže jak půjdeme na zpátky. Ani, tak vyndáme ty bonbony z té krabičky a můžeme nazbírat krabičku ostružin. Jako svačinu, co? Jo? To je nadšení. Je. No, on se šel dívat dál. No a tady je i nějaký přespávání, no. No nahoře vám přijde. A nevím, jestli jste mě slyšeli, ale tady si myslím, že se dá i nějak přespat, protože tady je ohniště. Co, holky, spali byste tady? Ne, tady jsou obří bavenci, mega velcí. Že byste tady nespali, jo? Ne. Esterko, spala bys tady? Ne. Ne. Jak tady, on tady někdo spal? No, určitě. No, tak víš, kdo to tady, víš, kdo tady furt spí? Mravenci a brouci. Nezdají spí o nějaký lidi. Nebyla na to uniště, tam tady někdo byl? No, no tak jasný, že tady někdo byl. A če spával tu? My tady jsme teď. Co je, Esty? Je to dobrý? To ty. Gira! Takže co chceš co říct? Že už jsme tady, je to zarostlý hrad. Cože? Takže už nejdeme dál, tam jsou teda jenom nějaký schody, to jo? To je? Jo, dobře. No je pravda, že tam je to hodně zarostlý a že by tam mohlo být plno klíšet. Tak půjdeme teďka na tu druhou destinaci, což je Michaeli. Hrad Podštejn. Jsme se tady rozdělili do skupinek. Já jsem takzvaný dohlížeč. Esterka pomáhá. To nevím co teda. Jestli pomáháš tátovi? Jo. Jo? Míša si hledá klacíčky a Anička už tamhle staví. Každý si vybral nějaký strom. Co se zvědavá, co uděláte? Víte, s čím přišla Esterka a předtím měla úplně celou hrst, tak to budem asi stejný. Dívej, kolik tady toho mám, Esterko. Toto je houba. To je houba. A toto je? Myslíš, že to je houba? A toto mámo. No to je žalud. To roste tamhle nahoře na stromečkách. Ne, to je. To? No? To papají zvířátka. Takže tady je domeček Esterky a Michaela. Tady tvoří Michalka. A tam bydlí Míša, Patrik a Míša. Jo. A jo, to máš rodinu. Ty vrdy. A to mohu půjdu ještě na Aničku. Že Míša, co jsi tam udělala? No a co to je teďka tady ty čtyři žaludy? Zbytek nechám na doma, jo? To je zahrádka? Jo. Jo, aha. Tím aha. Si mě dělávat důležitýku. Jo, takhle. Ty to máš takhle vyslaný mechem? Mhm. A co to je? Domeček. Jenom jako domeček? A tady je zahrádka. A tohle je zahrádka, teda. To ti tam vyrostlo, jo, teďka. A Aničko, když tak toho kapradí už víc netrhej, jo? Mě to netrhalo, já to tady našla. No, ale musela jsi to utrhnout, ne? A ne, ono tady... Ne, tohle jsem netrhala, to bylo tam položený. Položený? No, leželo to tam. Fakt? Uh-huh. Oni totiž ty kapradiny některý jsou chráněný, víš? Uh-huh. No. A ono to tam leželo, já to nic z těch kapradí netrhalo. No, tak já ti to budu věřit.
My jsme si tady posilnili zmrzlinou, díváme se tamhle na ten hrad, na který jsme měli jít, protože nepůjdeme. Protože teď už budou 4 hodiny a my jsme se fakt jako dlouho zdrželi na tom výšlapu a stavili jsme ty domečky dlouho a tak. Takže my jsme to prostě už nestihli, tam se nahoru jde tak 3/4 hodiny prej, ale s dětskama tak hodinu a půl a to už zavřou, protože oni mají od 9 nějak, do kolik ty jsi říkal, do 5? Jo. No a budou 4, takže my si říkali, že teda rovnou to zabalíme, pojedeme na nějaký větší hřiště, já myslím, co tady je v okolí, že jo, holky? Ahoj! Čau! Na nějaký hřiště. A je tady fakt boží hřiště. Tak vlastně pod tím hradem. Jsem si teda tady takhle už konečně dala ten čajík. Můžete mě skvělně dát vidět, jaký vy máte rádi čaj. Protože já teda miluju čaj s mlíkem, to už jsem si říkala, černý čaj. Vyzkoušela jsem hodně černých čajů a vyhovuje mi jeden druh. Ale chystám se dělat takový podzimní ještě video, takže o tom bych tam mluvila víc. No a teďka mám heřmánkový. Jako takový, co se týče bylinek, tak meduníka, heřmánek, to mám moc ráda. Má to jen mě jeden čas nedělal extra dobře, nevím proč, ale tenhle je fakt moc dobrý. Tak já tady mám tady tenhle nádherný balíček, který už mám fakt hodně za sebou. A je to totiž knižní štafeta. Jenom si pamatujete, měla jsem knížku Druhá šance jako recenzní výtisk a rozhodla jsem se jí poslat jako štafetu. Teď ke mně dorazila, takže tu knížku budu číst. Jsem opravdu zvědavá, v jakým mi došla stavu. Ježišmane, tady jsou nějaký asi dárečky. Mama, to je hezký. Tak to ještě tak rozbalím na konci. Tady jsem vlastně k tomu, je tady ještě nějaký, to je hezký, ještě se podívám. Deník k druhé šanci jsem dělala. Dala jsem tady nějaký samolepky a byly tady jako adresy. A potom místa na různý poznámky. Takže se rovnou podívám, tyhle nemám brýle a já vidím normálně špatně. Ach, panebože, na blízku, je to možný, nemám vyjadřovací schopnosti. Takže Anička tady napsala jenom pár věd, no to se ještě vyřídíme. No, nicméně teda, tady mám ten deník, tady je ta kniha. Tak, tady je ta kniha. Víte, kde to bylo? To je salátek. Mně se to strašně líbí, jak je to poničený. Aha, tady někdo měl i kafíčko nebo něco. Je tam toho fakt hodně. Já jsem takhle s holkama mluvila, tak někdo z toho byl zklamený, někomu se to vyloženě ani moc jako nelíbilo. Hany z toho byla hodně nadšená. Tam mě říkala, že prostě to je jak Atlas mraků a tak. A já Atlas mraků mám ráda. Ta film jsem viděla, který se mi moc líbil. Takže jsem na to opravdu hodně zvědavá. Říkám, nebudu na to klást velký nároky, nebudu předpokládat, že to je něco pro mě. Jenom pouze zajímá mě, jakým stylem je to teda psaný, jestli ten styl mi sedne a tak dále, tak dále. A teďka se teda podívám na ty dárečky. Tak jako první tady mám takový dopísek. Ježišmarja, tam je liška. Je, to je pěkný. Je, teďka zrovna jsem se tady bavila o tom čají, tak tady mám nějaký čajíky, který neznám. Ježiš, to vypadá strašně dobře. Já mám teďka, i to asi lékořice, to jsem tam zacítila. A ten nos mám teďka trošku ještě zacpaný. Tak to moc děkuji, a já vlastně ale nevím, od koho to je. Ježiš, ještě další dva. Citrusový z rybí zemkrstvovej. Já jsem normální. Já prostě jako necítím v té ruce, že mám další ty čaje. To je tady nějaký taky chamomile. To bylo v Krtečkově. Je, Andrejka. A potom tady mám teda ještě dva balíčky. Tohle si myslím, že je od Haní, protože ta takhle dává to srdíčko i Janči. Juj, to je pěkný. Já si myslím, že to je nějaký narty. Ne, tak tohle je i pro Esterku od Haní. Všichni vyrobený balzám narty. Tak to je skvělý. Tady tohle zrovna mám doma a nenapadlo mě do toho takhle něco vyrobit. Já v tom mám malý naušnice. Děkuji.
Ježíš, tak tohle snad nechám rozbalit Esterku. A tady není napsaný, od koho to je. Ale tohle je prostě úplně pro Ester. Já ji to nechám rozbalit. Ta bude úplně nadšená. I tak moc děkuju za dárečky. A doufám, že se vám celkově ta štafeta líbila. Já teda tu knížku budu teďka číst a v dalším nějakým videu uvidíte, jak se mně líbila. I jak se líbila holkám, ty poznámky tady rozberme a tak dále. Tak jo, a teďka teda ještě bych vám mohla ukázat, co mám za nový knížky, které se teda netýkají světa knihy, ještě to je úplně mimo, a potom něco z filmu. Tak, tady toho mě došlo z knižního klubu, protože jsem měla zase nějakou tu knížku na přečtení před tím, než bude vycházet, takže e-knihu. A tady tuhle knihu si přál Michal, tak jsem si říkala, že mu udělám radost a vybrala jsem mu ji pro radost. 151 dní po evropských stezkách, protože on neustále hledá, kam bychom mohli jít na výlet, kam bychom se mohli jít podívat. A tady jsem si říkala, že bychom mohli mít takovýho nějakého průvodce, s tím, že tady byla taková karta, něco jako to-do list, kam bychom chtěli jet, nebo co bychom si chtěli takhle pořídit, a to už máme na ledničce. Míšo, ty jsi už tady něco četl tady z téhle knihy, ne, takže Michal ještě z ní nic nečetl, a potom asi teda, protože on... Jeho baví číst tady tyhle knížky cestovatelské, takže potom by třeba zase tady mohl ve videu se ukázat přímo on a říct vám, jak se mu ta knížka líbila, jestli teda o to stojíte. Já si myslím, že jo, ne, abych tady nebyla furt jenom já. Takže tohle teda je knížka nová v naší knihovně a pak mi došla zásilka z portálu. Portál je nakladatelství, který mám hodně ráda, protože se zase zaměřuje úplně na takovou jinačí literaturu. Každá ta knížka, kterou máme doma, tak je něčím přínosná. Buď je rozvojová, jak pro naši duši, je taková léčivá, anebo je rozvojová, co se týče dětí, protože ty knížky, co oni dělají pro děti, tak mají vždycky nějaké třeba ne ponaučení, ale jsou něčím přínosný a ty děti rozvíjí tom, v čem by ty děti mohly být i třeba dobrý a tak dále. Já tady mám teda dneska knížku jednu pro mě, jednu pro Ester, obě už máme přečtený a asi bych teda rovnou o nich mohla mluvit i jako o přečtených, protože by byla zase škoda to nějak rozdělovat. První je teda dětská knížka, kterou napřed četl Michal s Esterkou, potom jsem ji četla já. Já teda jsem zmátla sama sebe při tom, když jsem si o tuhle knížku psala, protože tady vidíte mokrozem a když otočíte, tak tady je suchozem. A já jsem psala, chtěla bych tu mokrozem, po případě suchozem. Tak jo, teda no, tak došlo mi obojí, jupi. Michal, když si tu knížku přečetl, tak mi říkal, že to je moc pěkný, že se mu to hrozně moc líbilo. A když jsem právě mluvila přímo s paní z portálu, protože jsme se viděli na světě knihy, ještě jednou vás zdravím, nevím, jestli se díváte, a bylo to fakt příjemné setkání, ale o tom ještě budu mluvit, co se týče světa knihy, jako jinakým videu, že tady vlastně tady tuhle knížku ilustrovali dva lidi a mají takový docela jako podobný styl a člověk by neřekl, že to mají na starosti dva lidé. Textu tam není extra moc, obrázky jsou teda nádherný. Tady tohle je samozřejmě poslední obrázek uprostřed, ale samozřejmě zase to uvidíte zblízka, teď už na ty záběry zblízka nezapomenu. Mně se asi víc líbila mokrozem, ale abych vám tady řekla, o čem vlastně tady tahle knížka je. Půjde tady o dvě děti, které bydlí úplně na odlišných místech, což si myslím, že z názvu je opravdu vypovídající. Lamar bydlí v zemi, která je strašně mokrá, pořád tam prší a touží potom jít někam, kde je sucho. A jeho takový mazlíček je slepička, která ho bude doprovázet na jeho cestě. A na druhé straně máme holčičku, která má tady taky mazlíčka. Strašně roztomilej, ta slepice je teda boží, jako to by mě v životě nenapadlo. To je hodně originální. Holčička se jmenuje tedy Nenech, já doufám, že to čtu dobře. A má za mazlíčka takovýho toho psíka. On se to určitě nějak jmenuje, aby se to tam aj bylo, ale já jsem to už zapomněla. A ta právě zase touží potom mít tu vodu neustále k dispozici, protože na místě, kterém žije, tak není ani pramínek vody. A já jsem si říkala, co musí být horší, jestli sucho nebo mokro. A já si říkám, že radši asi bych byla v tom mokro, protože bych neumřela žízní. Já vám teda nebudu říkat, jak ta pohádka dopadne, ale vzhledem k tomu, že... je to půl na půl ta knížka, tak by vám mohlo dojít, co se stane ke konci. A je to opravdu moc pěkný. Je to i pro ty děti zajímavý, protože samozřejmě se vás budou ptát, jak je možný, že
jeden žije v takovém prostředí, druhý v takovém. Jak je to vlastně možný, když vlastně my to máme tady doma takhle a takhle. Takže zase se můžu dozvědět víc o světě, o tom, že náš svět má různý kouty, které jsou hostinný i nehostinný. Mně se líbí, že právě když jsem třeba tady tuhle knížku Ester četla, tak to jí a proč najednou nabíralo úplně na jinečí váze. Ano, už máme období a proč. Tuhle knížku musím doporučit. Samozřejmě je to zase taky něco jiného. Je to na jeden večer, my jsme to jeden večer přečetli. Ale ono, to zase není na škodu. Samozřejmě Ester už třeba ke konci usínala, takže já jsem potom, nebo takhle, s Michalem to četla celý, když byli úplně vzhůru, to bylo přes den a se mnou usínala, takže ona vlastně ten příběh už bude za chvilku znát, protože určitě tu knížku budeme číst ještě jednou. No a potom teda tady mám knížku, která byla pro mě. Četla jsem ji teda podstatně díl, než jsem si myslela, že budu číst, což mě teda samotnou překvapilo, ale... Už když jsem tu knížku držela v rukou a procházela jsem si, tak jsem si myslela, že to bude na trochu delší lokte. Což mě ale teda vůbec nevadilo. Naopak si myslím, že to bylo pro mě lepší, protože kdybych tou knížkou proletěla, díky tomu, že není to normální román, ale komiks, tak bych se třeba nad věcma tolik nepozastavovala. Zajímavé bylo, že jsem se v mnohých... situacích viděla, až mě z toho mrazilo. Nebylo to teda kolikrát moc příjemný čtení. Autorka jde až na dřeň, odhalí světu úplně svoje nejniternější chmury, stavy a všechno, co se jí honí hlavou, honilo. A jak se říká, jde se svojí kůží na trh, doslova. A obdivuju ji za to, že tohle udělala, protože to musí chtít opravdu velký odhodlání. Jde o tady tohle knížku, Zbláznění. Je to vlastně autobiografie, protože, jak už jsem tady nějak nastínila, tak tady tahle knížka je přímo o autorce. I když jsem ji teda viděla na zadní straně, tak jsem si říkala, to není možný, do tohohle člověka bych neřekla to všechno, o čem tam píše. Když jsem se potom teda dívala, což mě teda přišlo hrozně zajímavý, protože některé situace a fotografie, které jsou tady vyobrazeny, tak potom můžete najít i normálně na Google, když si zadáte její jméno. A ona tam vlastně přímo mluví třeba o nějakém focení v rybníce nebo v řece, už nevím. A o tom vlastně, jak to probíhalo, v jaké její fázi zrovna. A taky tam je i kresba té fotografie a potom se na ní můžete normálně podívat, jak ve skutečnosti vypadala. Ta knížka je celkem teda asi tlustá, bych řekla. Má 245 stránek. Na konci teda najdete i poznámky autorky k různým stránkám, takže během toho čtení doporučuji se dívat i dozadu. A potom je tam teda moc pěkný poděkování. No a ten komiks teda může vypadat i takhle, že tam třeba jako nevidíte tolik textu a tolik obrázku, ale pak může vypadat i třeba takhle, nebo třeba takhle. Nevím, jestli to teďka bude dobře vidět, ale toho textu je tam opravdu dost a hlavně v jejím manickým období. Jo. Tam jde krásně vidět, jak funguje bipolárka, tedy bipolární porucha, kdy člověk jde z mánie do deprese a tak dále, což jsem třeba nevěděla, takže vlastně fungují i takový mezistádia, kdy je deprese skloubená s mánií dohromady a to teda mě bylo asi nejvíc líto za celé, nebo líto. To bych ani tak nechtěla říct, ale říkala jsem si, že to mě přišlo takový nejtěžší období, že vlastně ani člověk sám nepozná, v čem zrovna lítá. Tady tahle knížka se mi líbila z mnoha ohledů. Z toho, že teda když třeba se zajímáte o to, jak funguje hlava zrovna těchto lidí, což je teda, jak jsem říkala, bipolární porucha osobnosti, co vlastně všechno se může dít v jejich hlavách během toho, co s váma normálně mluví. A zrovna právě jsou třeba v hluboké depresi. No, když budou v hluboké depresi, tak zrovna se s váma mluvit nebudou. Ale když už by se to stalo, tak tam teda bylo hodně moc vysvětlení. Já sama mám určitý problémy a přijde mně, že jsem někdy hypo, což je, že ještě není to úplná manie, úplná deprese, ale je to takový jakýsi kolísání mezi těma
dvouma stavama, stavama to asi nebylo moc dobře česky, ale já jsem se o tom teďka onehle bavila v naší skupině holčičí a já jsem říkala, že jsem, někdy jsem tam taková trošičku bipolární, protože já mám někdy tak šíleně moc energie a dělala bych toho tolik a pak najednou přijde takový útlum a všechno je špatně a právě se spíš tak jako izoluji a jsem víc asociální a víc introvertní. V dobách, kdy ještě nebyla Ester, tak bych byla ráda úplně sama, nechtěla bych vůbec nikoho vidět, teď je to samozřejmě trošku složitější. Některé ty místovy jako mimo okolí nemůžu vysvětlit a snad to ani nepochopí nikdy, ale tak to už prostě je jejich věc. Tady je důležité říct, že vy nikdy nemusíte nikomu nic vysvětlovat a ani se obhajovat. Pokud to ten člověk nevezme, tak je to prostě smutný i třeba v tu chvíli pro vás. A do budoucna budete vědět, že ten člověk ve vašem životě asi neměl vůbec co dělat. Ano, je to hrozně těžký, sama to ještě kolikrát neumím, ale s tím vším, co se mi tak nějak jako za poslední dva roky děje, tak si myslím, že teď už jsem na tom daleko líp než loni, tohle dobou. No. Ale o tom třeba ještě někdy. Pořád necítím, že bych o tom chtěla nějak 100% moc mluvit. Samozřejmě, kdybychom se mě chtěli na cokoliv zeptat nebo se mi sami svěřit, tak mi to vůbec nevadí. Ba naopak asi. Možná by to pro mě bylo i takový jednodušší všechno. Pokud se třeba potýkáte zrovna s něčím takovým, co tady celou dobu popisuji, tak si myslím, že teď tahle knížka by vám mohla ohromně pomoci. Taky kam se třeba můžete obrátit, co s tím dělat, jak třeba se pokusit o to, aby se to změnilo. Potom taky mě přišlo zajímavé, jak tady autorka popisovala, co všechno za léky musela vyzkoušet, ještě s tím spojený, že ona je velice kreativní člověk, je to umělkyně, vy jste ta knížka, a že jak vlastně prášky mohly ovlivnit její smýšlení o světě a tak dále. A taky, nakolik může víc, to je taková hledba, takovýhle život. Není to nic jednoduchého, vůbec se není čemu divit, že lidé stojí s těma poruchama častokrát jsou na tom s penězma opravdu na štíru a zrovna tady třeba autorka měla veliké štěstí, že jí maminka jí mohla pomoci, takže to si myslím, že to opravdu měla veliký štígr. Taky si myslím, že je důležitý mít kolem sebe správní lidi. Já si myslím, že kdybych neměla Michala, tak už dávno jsem někde a on jako je pro mě velikou oporou a jsem strašně ráda, že ho mám. No, vím, koho jsem si vzala, že jo. Já cítím, že to tady proplítám strašně s mým osobním životem a nevím, jestli je to úplně dobře, ať už pro tuhle knížku nebo pro mě. Ale tak tahle knížka si myslím, že opravdu by měla projít rukama co nejvíce lidí. A taky si myslím, že by měla být i ukazována ve školách. Protože já jsem se tolikrát často setkala s tím, že když někdo řekne, že má nějakou poruchu, ať buď teda je to ta bipolárka, nebo nějaká schizofrenie a tak dále, těch poruch je samozřejmě strašně moc a jsou rozvojený rozstrojený, nevím co. Já nejsem odborník, jo, takže jestli říkám pro vás, co mu rozumíte nějakou blbost, tak se strašně omlouvám, ale mluvím tady jenom laicky. A častokrát jsem se zkrátka dobře setkala s tím, že si lidi myslí, že jim třeba ty lidi můžou ublížit. Opravdu, lidi, zajímejte se o to trošku, než tady toho budete tvrdit. Oh. Mně to přijde spíš šílený si tohle myslet, než si myslet o někom, že je šílený. Tak to je asi úplně všechno. Já tady tuhle knížku můžu doporučit všemi 10. Na Instagramu jsem ještě o ní extra nedávala vědět, protože jsem ji četla zrovna opravdu, když jsem byla nachcípaná, takže jsem to moc nezdílela, ale určitě ještě budu, určitě tam uvidíte i fotku a nějak se o ní ještě rozepíšu. Ale tady ze mě 100% ano. Není to úplně lehký načtení, to upozorňuji dopředu, do teďka. Ale fakt to za to stojí. Já jsem říkala, jsem už tisíckrát co. Děkuju moc tyhle dvě knížky.
A teďka bych asi mluvila o nějakých těch filmech nakonec. A vidím tady dva filmy, které se skvěle hodí na tohle období. Jedno je spíš komediální, až takový jako tragický. A druhá je duchařina, démonařina. Zkrátka dobrý horor. Takže začnu s tím komičtějším. Hubího Halloween. Hraje tady Adam Sandler. To je herec, kterýho jsem jeden čas vyhledávala opravdu hodně často. Filmy s ním se mně moc líbily. Bohužel poslední dobou je to takový, všechno si strašně podobný a už je tak nevyhledávám. Asi víte, že já na ty komedie jako poslední leta už moc nejsem. Byla tady u nás na návštěvě kamarádka, se kterou filmy probíráme vždycky opravdu hodně dopodrobna. A ona je i taková, že jí třeba nevadí spoilery, protože to skoro dobře jí to nevadí. Mně to vadí. Takže já jí vždycky říkám, můžu ti to říct? A ona, jo, že? Tak já jsem vždycky šťastná. A ona potom moc ne, protože já to nechci zase vidět, že jo. Ale podívali jsme se za ty dva dny nebo za tři, co byla na spoustu filmů, ale takový ty i jako klasiky naše. A tady tenhle ona říkala, že už viděla, že je to teda taková blbost, ale že se jí to líbilo. Adam Sandler tady hraje takovýho blbečka, chlapa, který je okolím docela šikanovaný, protože není úplně v pohodě, je pomalejší, takový zkrátka dobře. Já totiž nevím, jak bych to tady řekla, protože postižený, tak to tady říkat nechci. Má různý takový svoje, třeba nevím, termosku, která je nástroj úplně na všechno, kromě toho, že teda slouží i jako termoska. Potom teda mluví docela zvláštně, takže vlastně takový, jak říkám, babeček. Ten příběh je teda jako založen na takové strašidelné události, která mě přijde zajímavá. Normálně se mi po dlouhé době stalo, že jsem se i fakt jako nahlas o srdce zasmála, ale tomu, jak to bylo fakt ultra pitomý, jakože to snad ne. Nebyl to takový ten vtip styl humoru založen jako na chytrosti, to určitě ne. Bylo to kolikrát i jako takový trochu nechutnější, ale celkově se mi to líbilo. Jo, tady Adam Sandler bude vyšetřovat něco a bude vtipný, že vlastně policii se to moc nelíbí, takové to městské, protože je to normální občan, který se do ničeho plete, že jo. A potom tady bude i taková jakási láska do toho zamotaná. Jako prostě za mě, jo, tady máte ukázku. Shalem needs me. What are you gonna do, Mr. Dubois? I'm gonna do every October 31st. Make sure every citizen is protected. No one in Shalem is safe tonight. So would you lose your thermos? Oh, that'll never happen. No potom jsem viděla Vzajetí démonů 3. Já jsem se na to hrozně moc těšila, ale neměla jsem nějaké velké očekávání a asi to bylo dobře, protože díky tomu jsem nebyla tolik zklamaná. To pro mě nebylo zkrátka dobře moc dobrý. Já jsem se prostě nebála. Jako takhle, já si myslím, že už se u hororu tolik nebojím. Ještě jsem tam, jo, ale už to není takový jak dřív. Což si myslím, že každý dosleduje horory hodně. Tak tohle potvrdí, že postupem času se to prostě zkrátka dobře asi stane každému. Já nevím, no. Bylo to za mě takový, jako natočený to bylo dobře. Obsazení bylo skvělý, ale nemělo to pro mě takovou tu jiskru šťávu a tu obří temnotu. Byla to fakt velká škoda. Nevím, jestli tady extra mluví o tom, o čem to je, protože tady bude zase o Warrenovi. Je to manželský pár, který je vždycky přizván do domu, kde se děje něco špatného. Většinou se teda jedná o démony. Oni vlastně vyšetřují to, jestli je to jenom něco s domem, nebo opravdu je to nějaký démon. Vlastně ona, paní Warrenová, má nějaké určité schopnosti, ale co se mi tam teda líbilo, že tady vlastně bylo hodně ukázáno, jak ti dva se milují. Mluvilo se tady i o tom, jak vlastně se seznámili, jak se dali dohromady a to bylo teda krásný. Jako ten jejich takový, jako, nebo oni jako pár museli být strašně pěkní a i ti dva herci se k sobě podle mě strašně k sobě jako hodí. To byla věta teda. Ale mají mezi sebou takovou jako si chemii, tím, že už jsou teda jako postarší, tak to bylo tu krásnou chemii, která úplně nezestárla. Moje vyjadřovací schopnosti dneska teda nejsou zrovna moc dobrý. Abych to ale uzavřela, nevadilo mě, že jsem ho viděla, i když jsem z něho nebyla tak nadšena. Což si myslím, že je takový teda průměr hodnocení. Because that's what a minifigure will cost me.
tohle je teďka teda úplně všechno. Já se těším, až tady rozbalím ty další balíčky, co tady mám. A teďka se vám teda rozloučím, pokud byste neměnili cokoliv, o čem byste třeba chtěli, abych tady třeba i jako téma probrala, protože vlastně tady v těchto videích já jsem otevřená úplně všemu. Já jsem se vás asi před měsícem ptala na nějaké otázky, tak to mi tam něco přišlo, takže na ty vám odpovím v průběhu dalších videí. Taky jestli mi třeba chcete doporučit něco strašidelného, co podle vás bylo fakt jako echt strašidelný, že jste se fakt báli, i když třeba už taky máte tady ten syndrom nebání se. Spíš mi dělá problém takový to, když je něco nechutného, no. Zavírám oči. Tak jo, mějte se hezky. Čau. Jsem dobrý, budu slepá, budu úplně slepá. Všechno vidět, budu vidět, je mě vidět, není mě vidět. Uvidíme, jak to poplyne, a tak jako poplyne, to je slovíčko. To jsem opravdu zvědka, to je skvěrské. Tak, musím tě říct. A tady jsem si říkala, pardon. A tady jsem si... Okay. Tohle... Jo, a dívej, toho jsme ještě dostali. Je! Yeah. To mám jinací. No, podívej se. Co to mám? No, podívej se. Je! Yeah. No. Já mám na to. Na pusu. Na pusu. Dobrý? Je. <Yeah. laughs> Tak řekni děkujeme. Děkujeme. A tady jsem si říkala, že bychom teda měla mohli... To natoč. Jsem tady jako režisér. No, trošku dál to dejte k sobě, Esterko. Můžeš tu jít smahatí. Natřít? Já bych se natřela. A já natřel pošu. No, teď tě tam nejde vidět. Musíš se snížit. No, krása. No, trochu dál. Je to moc blízko. Trochu dolů. Dolů. Nádhera.